Takže čau čau lidi, tady je Tony a já vás vítám u druhé série ze hry Empire Total War. A přišlo mi docela fajn, dneska je 20. takový hezký datum, to dneska odstartovat, doufám, že to ještě stihnu uploadnout. No nicméně, jak možná někteří víte, nebo ten, kdo kouká na každý moje video, tak určitě ví, že já jsem prostě si přeinstaloval Windows a ty staré savey z naší kampaně z Velké Británie byly ztraceny. Bohužel teda, měli jsme to docela dobře rozjetý. Nicméně, co bylo, bylo, nemá cenu se v tom štrachat a dneska jdeme teda na druhou kampaň a rozhodcem se budeme hrát za Švédsko. Musím přísahat, je to fakt národ, za který jsem nikdy v životě nehrál velkou kampaň. Nikdy v životě, za všechny ostatní jsem prostě hrál, ale Švédsko vůbec. Takže bude to pro mě docela zvláštní, nemám žádný typy triky, na koho zautočit, s kým se spojit a s kým uzavřít dohody. Budeme hrát krátkou kampaň. Jo, to bude fajn. No a budeme hrát na těžší. Na nejtěžší hrát nebudu, ale myslím si, že normální, už jsem takovej trošku zkušenější hráč, tak snad to na tu těžší zvládnu. Herní nastavení, poradce nechci, počítače taky ne. Limit taky nechci, já mám rád se nad tím zamyslet. No a jdeme do hry, nebudeme zdržovat, to načítání bude asi trošku delší. Jo a teďkon si všímám, doufám, že mám dobře nastavený obraz. Snad jo, na to jsem trošku nemyslel. No nicméně je to první, nebo ne první, první let's play ze hry Empire Total War s programem DxStory, skvělý program na natáčení. Mám tu vodu? Mám tu vodu? No, něco tu je. Abych se nezakuckal. A kde začít? Musíme s pomocí silné vojska, námořnictva. Námořnictvo, no. Námořnictvo to není můj kamarád, já se v tom vůbec nevyznám. No. Takže, základ, kde máme? Upsala, kde to je? Tady je aristokrat. První díly, to už asi znáte z první série, musíme nastartovat ekonomiku. Takže, co tu tak je? Budou tu nějaký farmy? Tady je farma, vylepším. Dřevo. Tady je tohle, hostinec. Koželužník, tohle je koželužník, tohle je co? Jo, řemeslník. No, to je skoro to samý. Dřevo. Těžba, co to je nad tím? Jo, to je jako, co se tam těží. Tady je tohle, jasný, kožešník. Já to mám, tyva, nějaký umazaný ten obraz. Co to je? A další kožešník. Tady je železný důl, ty doly strašně produkují peněz. 1050, to je neuvěřitelný. No tak jak na to koukám, tak tady farmy nebudou fungovat. Takže já bych začáteční výzkum dal. Aha, já nemůžu. Nemůžu, co k tomu potřebuju? Nemůžu ani tohle. Ne. Jo, tady to je. Poskytnu. Ne, tady to. A jak jako? Aha. Cože by lepším tohle? Možná, že to bude tím. Tohle. Taky vylepším, dává nám to prachy, toho se vůbec nebojím. Jo, a já si začnu tímhle. Tímhle výzkumem, to je mi přijde docela fajn. Tohle dělá co? Umožňuje. Jo, univerzita. Tohle je nám k ničemu. Ale usedlost ti gen... Jo, to platí jenom na tyhle vlastně. Aha, tak to je nám k ničemu. No, asi něco z tohohle armádu, to bych zatím... Já dám tohle. Nebo tohle. 6. Dám tohle. Definitivní rozhodnutí. Tím začínám prakticky vždycky. Tak, Osmani jsou přátelský, jo, to mě docela překvapuje. Tak Osmani s těma, to je docela daleko, takže ty nám moc nepomůžou. Francie, to je fajn. Francie, Španělsko, Velká Británie, to jsou prostě takový kolosové, prostě. S nima, když se znáte, tak jste v pohodě.
Ano, takže se mnou se nespojí, co Španělé, taky ne. Ty držej prostě Francie a Španělsko spolu, co Britové. Spojené provincie, já bych potřeboval nějakého spojence. Rusové, ty nás nemají moc rádi, jakože. Obchodní dohoda, nic jo. Aha, takže my nemáme vůbec žádné spojence. 13 kolonií, Louisiana, Württemberg. Nemáme žádné spojence, to je špatný docela. Nicméně, já bych si spojence udělal nejradši tady ty prostě tři, ty námořní, jako námořní velmoci, protože já, jak říkám, námořnictví nerozumím a spojenec by se mi rozhodně hodil. Takže musíme si ustanovit taky nějaký cíl. Já si myslím, že jít přes Dánsko do Evropy by, nebo my jsme v Evropě, ale jako tady do dnešního Německa by nemusel být vůbec špatný. Že já se kouknu na Dánsko. Spojenci Rusko-Polsko. No, to jsou naši nepřátelé. Tak jako není co řešit. A je třeba si uvědomit, že Rusko je zaostalá země. Polsko má dobrou kavalérii. No, takže z toho Ruska jako strach nemám. Tady máme ten Leningrad, svatý Petěmburg, nebo jak se tomu říká, nevím. Jo, aha, tak to jo, pozor, my to vůbec tady nemáme vylepšený. No, já bych s tou válkou tak nepospíchal, protože finance jsou fakt maličkatý. Jaký máme příjem? 3,5. To je shit. A v tom určitě bude hrát roli ta obtížnost kampaně. Kněze, nebo co to, je to kněz, že jo, misionář. To pošlu sem, armádu. No, když zaútočím, oni mají Island, no. A to by nás jako nezajímalo, ale když zaútočím na Dánsko, tak se přidá Rusko a Polsko. To není zrovna ideální. Takže, já bych spíš dával přednost nějakému vylodění. Jo, my musíme dobít tohle. Takže Prusko. Prusko nemá žádného spojence, to by byl ideální nepřítel. Myslím si, že jo, jaký na nás mají názor. Prušáci, nevlídné, to se nám hodí. No nicméně, to je v tomhle tahu asi vše. Armádu to tu asi nechám, že jo, přístav, co to je. A co můžu verbovat? Vždyť je to úplně to samý. Armádu... No, co s armádou, jako? Co tu vůbec máme? Máme řadovku? Nemáme řadovku, můžeme ji najímat? Můžem. Kolik jich tam je? Kde to... Jo, 120. To je dobrý, no. Dneska nic vymýšlet nebudu, nechám to na příští tahy. Jak jsem říkal, na začátku musíme nastartovat ekonomiku. Starý, takhle malým finančním zázemím válčit, to by byla sebevražda. Takže, já bych to udělal tak, že zredukuju armádu, protože máme samý šitky. A jestli nám Rusáci nebo Poláci nevyhlásej válku, tak ji potřebovat nebudem. A stejně tady by nám byla k ničemu, že jo? Co máme tady? Kavalérie. Je 60, jo, jsem nevěděl. Takže, určitě nepotřebujeme tohle. Vy si vlezte sem. Tohle se hodí, tyhle taky. Agenta nechám. Co je tady? Jo, to jsou tyhle, jo, ty znám. Hakapelitáti. Ty přesunu sem, kdyby náhodou. A my máme vlastně ještě něco tady, co tu máme? Copa tu máme? Jo, tohle nepotřebuju. Tohle, malou infrastrukturu. No vidíte ty vzdálenosti, jako, takže jako nejlepší je loď. A jsme tam, že jo. A tohle taky nepotřebuju. Mohl jsem vám ukázat ty příjmy. Stouply, vidíte to, jo? Armáda má neskutečně velký výdaje. A tohle otřes.
obráběcí stroje. Aha. Aha. Jo, tak to je až za dlouho. Mhm. No, to si počkáme. Tato série bude asi trošku delší. A jelikož máme čas do roku... Do roku 1750. To celá fofr. Takže já bych učinil nějaký základní kroky k invazi do Pruska. To znamená, já bych se potřeboval nějak pojistit, že na mě Rusko a Polsko nezaútočí. Aliance to je nesmysl. Jako Polsko, nebo... No tak kdybych si měl vybrat, tak radši ať na mě zaútočí Rusko, ale... Aliance to nám nedají určitě. Jo, oni nám dali, super. Ježíši Kriste. Jo, no. Ale jsou nevlídný. No tak nevlídný. Lepší než nepřátelský. Co takhle obchodní dohodu, hoši? Mhm. No já už to vidím, jak ty... Jo, super. Já už to vidím, jak nám ty spojenectví příští kolo složej, ty... No tak to... Aspoň něco. Tady jsem něco viděl. Kurland. Hm? Co obchodní dohoda? Jo, zadupat do země, jasný, ty vole. Hm? Se bojím. OK. Tak jsme nic nezískali. Ale získali jsme aspoň to, že odsaď můžeme... Že odsaď můžeme stáhnout jednotky. Jak jsme tady na to, tady je to v pohodě. Ne, asi ne. Ale, tak jo, za tisícovku. Opravdu investovat se do těchto budov se vyplatí. Jo, a my musíme vlastně poslat lodě, protože to by byla sebevražda to tady přecházet. Naštěstí lodě. Lodě, ty jsou docela rychlí. A já tu nechám tohle asi. Jo, jako takovou... Ne, počkej. Nestrácej tolik kroků. Aha, my tam stejně nedojdeme. Hm? Fail. To nevadí. Není kam spěchat. Co bych ještě tak mohl udělat? Postavit tohle admiralita, to je nám k ničemu. Nebo k ničemu, no se říct nedá, no, ale končíme tah. Já přemýšlím, jak to vymyslet, protože fakt nikdy jsem za Švédsko nehrál, vůbec jako nemám představu, kam útočit a co takhle. Takže tak, no. No to jste se snad posrali, ne? Ale já vám to dám, ale určitě ne za tisícovku, zadarmo, ty vole. No tak to odmítni, to je nám celkem burst. No, za tisícovku obchodní dohodu jste zbláznili, ne, ty vole. A mně se hrozně líbí, jak si ty národy prostě myslej, že mají prostě navrch, třeba Kurland, vole. Pane, jediné, co mě brání před tím, abych tě nechal zadupat do země. Vole, nevím co. Jak si prostě úplně věřej, ne? Zadupat do země. Spokojenosti. Milenka, ty draku jeden. Příjmy už nějaký máme, 5000, aspoň něco. Jo, kouknem se na ministry. Můžu si ho přetáhnout? Můžu. Finance. Jo, to je fajn. Loďstvo. No, počkej, justice. Justice se nám bude hodit víc. Aha. Jo, to je fajn. To je fajn. Karl 12. Karl 12. Co je nejdražší? Slonovina. Tak to... Pokud se nepletu, tak ty tu asi nevypěstujeme slonovinu, ale... Daně jsou v pohodě, a počkej, Finsko, jo. Finsko, jo, to je tohle. Aha.
No a zatím to není. Zatím je to celkem v pohodě. Nábor. Já nevím, mám vyvážet kožešiny? Kožešina. Kde to vidím, tohle? 12. Jo, je tam vidět kam to. Jo, kožešiny. Jo, dopravujem to, dopravujem. Tak asi jo. Tak já postavím tady koželužníka, nebo jak se tomu říká. Vás přepravím do Štokholmu. Ne, co děláte? Jste dementi nebo jo? Jo, takhle, aha. Ne, můj fail. Vy se tady klidně vyloďte, nebo klidně, radši. Tady najednou připruje dánská flotila, boom. A vy se vyloďte, prosím. Prosím. Vystupte. Aha, tak nic, no. Třetí tah. Tady mistr přišel, to je fajn. No, když se nad tím zamyslím, tak my bychom ho potřebovali spíš v Prusku, protože jakou máme víru? Víra dělá hodně. To dělá klid. A nebo demonstrace. A vzhledem k tomu, že já neznám švédskou víru, tak bude fajné, tyhle. No, ty loadingy už nejsou tak strašně dlouhý jako předtím. Co je novýho? Epidemie Neštovy, co je, joj. Železárny ke spokojenosti. Jo, tu víru. Protestantství, tak to jsou prušáci ty sami, pokud se nepletu. Že jo. Jo, protestantství. Takže to nepotřebujem. Vás bych prosil, abyste vystoupili. Děkuji. Infrastrukturu ne, to ne, to je zbytečnost. A teď. 8 bonus příjmu z daní z regionu, to znamená, že region je až podsaď. Máme tu teda těžby. Dřevo, těžby. Jo, já bych řekl, že se nám to vyplatí. Takže to postavím. Tady se nám to taky určitě vyplatí. Tady máme spousta dolů. A toho koželužníka. Tady je městečko. Aha. Pevnost. Máme toho tu docela jako dost. Na to, jak jsme velký stát. Agent. Ty nic, ty si dej pohov. Jak to tady vypadá? Aha, tak tady to uklidni, jo, frajere. Ukaž, co umíš. Tady máme nějaký vojsko. Máme generála. 50, Ty vole. To je už starý havran. No, jdeme na další tah. Teď to bude docela rychlý. Takže jenom podklikat, vylepšit, to nebude asi nic záživnýho, ale musí se to udělat, no. Já zase opět nevím, kdy jsme začali natáčet, sakra. A to nějak uhrádnu, když tak to bude mít 40 minut, ale to je jedno. Já bych řekl, že si to vychutnáte se mnou. Intelektuální pokrok, super, máme výzkum. To už se tak rychle postavili, jo. Jo, to je někde jinde, aha, to je v Petěmburgu. Jo, jasný. Ne, nepotřebuji, tohle by se mi hodilo. Hradby, to je zbytečný. Aha. To je fajné. Tak. Tohle. V tomto regionu, kde je zase Upsala, já to zase zapomněl. Aha. Takže to by se nám i celkem hodilo, ale my potřebujeme tohle. Protože tu máme spousta těchto dolních zařízení, jestli se to tak dá říct. No, těch žil. A to se nám bude hodit. Zvedne nám to
sice bohatství, ale bude nespokojenost. Takže tady bych určitě postavil tohle. O, tak já bych řekl, že by to moc nevyvedlo, ale nebudeme riskovat. Tady není ani silnice, takže to postavím. Nějaký základy. Já tady furt přejíždím jako kretem, protože si nepamatuju, co jsem dělal a co ne. Jo, výzkum už mám, já jsem to asi zapomněl, takže vy pojďte sem. Jo, a to mě docela překvapuje, ta kavalérie 60. Přitom třetí jezdecký regiment, úplně normální. Asi mám malé znalosti. Armádu bych zatím nehrotil. Musíme čekat. Já myslím, že nějak okolo roku 1710 bychom mohli být připravený na válku. No ty vole, ty by... A jo, tak ať mě neotravujou už. Ono nám to možná pomůže. Co ty kožešiny, už se vylepšily? Já chci kouknout, kolik se vyváží. A pokud se dobře pamatuju, tak jsme měli vývoz 44 kožešin. Kurland nám vyhlásil válku. Tohle by mohlo rozdělit Polsko a Rusko. Ukáž. Aha. Takže... nepřátelé... Jo, super, takže nejsme ve válce. A... Ne, já ho nechám. No jo, ale tak musíme armádu přepravit zpátky. Švédsko, Rusko, cože, my jsme ve válce. Švédsko, Polsko, Litevsko, nejsme ve válce. Tak to je dobře, ale válka přišla docela nečekaně. Takže to jste mě docela překvapili. Takže jdeme makat, no. Takže tady stavíme opedu, spokojenost je celkem fajn. Když vylezu, je pořád fajn. Takže tuhle armádu můžu celou přepravit. To není problém. Vylodím se. Jak to tady vypadá? Uvidím to. 2, 4, 6, 8, 10. Předpokládám jeden generál, takže 9 jednotek. Kolik toho máme my? O, my toho máme o něco víc. Ale hrajeme to na těžkou obtížnost, takže zas tak úplně jistý si nejsem. Jo. Tady najmu pro jistotu jedno. Hradby ne, jsou vyhozený peníze. Tak vojsko, pojď. Ne, nedošáhneš, nevadí. Tady je jenom jedna, ale já se bojím, že zaútočí i tyhle ty, takže já to zatím nechám bejt. No, a teda ty ve, Kurland ten tak dlouho machroval, až to v něm prasklo, ty ve. To mě docela fakt překvapilo, jsem nečekal, že by... Ale zase je dobrý, že se nepřipojilo Polsko a Rusko, ty ve. Děkuju. To nevím, co bych dělal, to by mě porazili. Polsko určitě. A ty vole. Oho, takže bude boj na otevřeném poli. Jo, ježiš, a co mají? Jeden, tohle. Ne, to nechci uložit. Jo, mají tyhle, máme jednu řadovku. Dva generály. OK, dámy a pánové, takže jdeme do první bitvy, to bude úplně nádhera, ty vole, už se na to těším, na ty švédský modrý barvy. Bude paráda, ty vole, pecka. No a já si myslím, že po bitvě už budeme pomalu končit, protože nechci, aby to bylo zase tak dlouhý, musím to stihnout a uploadnout. Nebo aspoň doufám, že to stihnu. Přece jenom mám asi 5 hodin do půlnoci. Ten, kdo nemá žádnou inteligenci, jí u druhých taky nevidí. To je docela pravda, když se nad tím zamyslím. Tak dělej, načítej. Doufám, že se to nebude nějak lagovat, zatím to bylo docela v pohodě, jako. Nemůžu si stěžovat. A
ty loadingy do té bitvy, to je fakt strašně dlouhý. Já si udělám heligón, jak na to koukám. Takže momento. Tak, jsem připraven. Udělal jsem heligón a my tu máme vesničku. Můžeme obsadit ty baráčky. Takže počkej. Nepřítel, jaký je terén? Terén je... Já bych využil té vesnice. Takže dělá na nějaký sem, tady to bude ideální. Jsou od to, jo? Jsou. Jo, máme hodně děl. Asi nebudu střílet dobře. Vypadá to, že by neměl být problém. Tyjo, a tohle je krásný. Doufám, že si nebudeme střílet dozad, jo. Co to se mnou zase je? Nějak začínám škytat. Máme málo pěchoty, jak na to koukám, ty vole. Takže já bych to nechal takhle roztažený krásně na kopečku. No, pod kopcem trošku. Víc. Ale zase, abyste nestříleli do baráku, kamarádi. Takhle. Takže musíme dobře využít kavalérii. Tu bych takhle skoval. Plus ještě... jednu. Fajné. Generála nechám... tady. Tohle, no co s tím, ty ve? Skovat se to nemůže. A je přepadnu tady, z lesa. Tak, miláčkovi, pojďte sem. Kurland, co to dělá? My jsme zase v obklíčení, ty vole. Co tady mají? Aha, tak počkej, to musíme. Třetí jezdecký regiment. To je v pohodě. A Kurland postupuje ze strany, oh shit. Taky není úplně dobrý. Aha, takže my se přeskupíme. Otočíme se na ně. Ale si myslím, že by nemusel být zas takový problém, ale jde jich docela dost, ty vole. Budou mít převahu pěchoty. To bez diskuze. Děla, otočit. Střílíte? Jo, vy střílíte. Ale tak prostě, nevím, střílejte po nich. Ale teď charge do boku, jo, to bude sexy. Když se rozjedem. Jo, to je paráda, zlikvidovali jsme jednu divizi. A na tyhle. Tak, jdeme do nich, Růčo, jak to vypadá tady? Tady je to celkem v pohodě. Co je? Jo, domobrana. Aha. Je, tady. A co dělá ta naše kavalérie? Ježiši Kriste, oni nám zlikvidují. Dělá ještě kvůli těm blbcům našim. Jo, takže jsme jim vyštípali kavalérii. To mě těší. Teď bych tam nestřílel bejt váma, jo. Protože tam máme naší kavalériu. Tady je general. Pomoz tím, jo. No ale... Co mě docela zaráží, to je stav naší pěchoty. To jako ty vole. Ale budou střílet ústup. Pryč, ser na to prostě, pryč. Nemá cenu tam bejt. Zkusíme je nějak obět. No, neskusíme, protože ty vole. Projedem to, já ti věřím. Tak jsme přišli o kavalérii, to jsem udělal strašně blbě, to byla chyba. A ne, proč, střílejte úplně normálně.
Jo, vy asi nemůžete. Ježiši, já už zase ztrácím přehled. Ty kavalérie. Prosím vás. Střílejte na ně. Vítěte do nich. Naše pěchota je tady, vole, nevím proč. A oni jsou tady, nevím proč. A utíkají, nevím proč, no nicméně tím líp pro nás. Tak moc se nám nepovedlo využít kavalérii teda, to mě docela mrzí. Musíme to risknout prostě takhle chargem. Ne, na tyhle. Tyjo, na tu těžkou je to fakt už těžký, to musím uznat. Ale taky, já jsem dneska neměl, měl jsem špatnou armádu, to taky musím uznat, jako. Tohle ustupuje, to je fajn. Jen ustupujte. Co je tohle, jsou kopiníci? Jo, to jsou kopiníci. Ty nestřílej, to je fajn. Ježiši, ty si jdeš jak na procházku, přidej. Tohle je špatný, musíme je obět. A do nich prostě, do nich. Tady to už taky dlouho nevydrží. Šup, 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 šup. Šup, nebojte se toho. Nebát se toho. Přisuňte armádu. Respektive pěchotu. Aha, tady už jsou kopita. Jsou to kopitníci, nebo to nejsou kopitníci? Jsou. A co je zase tohle za shit, ty vole, co to je za bullshit? Jo, tady jsme obklíčili, super, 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 vypadá to pro nás nadějně. Super, kucí, super. Už jim to ustupuje. Tady vyštípejte prostě, vyštípejte. Kucí. Ale potřebujeme, abyste pobili ještě tady kopiníky. Nebo co to je, kopiníci? Pikeníři, aha, pikeníři, to je rozdíl. A ta zbraň je dlouhá, tak se to těžko poznává. A dozad. Prásk, prásk, prásk. Jo, dostávaj. No, zas tak moc ne. Nic, o čem bychom psali domů, a tamhle je... Domobrana. Ježiši, co zase vyvádí. Tyjo, docela masakr s tou kavalérií v téhle bitvě. To musím uznat. A tam ta tyhle ta nějak odešla. Oni jsou tady, tyhle jsou debilové. Tak měli jsme taky štěstí na druhou stranu. Stát, oni si přijdou. Ne, zastav, zastav, zastav. Rychle, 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 rychle. Ale prásk, šijte to do nich, kucí, šijte to do nich. A z boku, kucí, do nich, rychle. Kavalérie. Oběc. Vy nestřílejte, vy... Vidíte do tamhle těch, jo? Nebo ne, nedělejte prosím vás nic. Nic, čeho bychom potom litovali. Vy se do nich vrhněte, kucí. Zas takovej charge to nebyl, ale lepší než nic. Tak, a my už se otočíme čelem k těmhle, takže nemusíte chvátat, ale připravte se. No. A teď nějak šikovně zlikvidovat ten poslední pěchotní regiment. Já si myslím, že veškerou kavalérii bych mohl... Aha, oni už jdou, tak to pozor, změna plánu. Ale každopádně bych každou kavalérii dal sem. Vy trošku přidejte. Protože oni tady jdou další. Bullshit. Ale tak do nich. Zastřelte ty svině. Ty svině.
kurlandský. To stihnete, kucí, já vám věřím. Dobrý, ale vy ustupte. Dobrý, je to dobrý. No tak jděte do nich. No pořád je jich dost. A ty, vy to takhle oběďte, vůbec nejezděte nahoru. Vy se do nich pusťte. Kde jsou ty ostatní kavaléristi? Jo, oni jsou až tamhle, aha. A tam jdou další. Jo, ty jsou naši. Jsem špatně viděl vlajku. Ne, ty vole, nezastavujte, prosím vás, nezastavujte. Ale oni jsou nějaký debilní. No a my jsme vyčerpaní, ale. Ho, a stejně dostanou. A už morálka. A už je to sranda. Vy sem vůbec nechoďte, to už je vyřešený. Co tady se honíš? Za kým? Kto dožeň? Přidej, prosím tě. Tady je kdo? Ústup? No, tak musím říct, že jsme to... Na to, kolik jsme měli pěchoty a na to, jak já jsem schopný, nebo jak já jsem zvyklý s pěchotou bojovat, jsme to vyndali docela hodně dobře. Tady ty ještě rozdrtíme. Jsou klíčení, močancí nemají. No a ten kruh není úplně uzavřený, to taky nejím. Z naší strany úplně perfekto. Ale jo, je to v pohodě. Armáda je teda na tuty vyčerpaná. Konec bitvy. No, těsný vítězství. To definovali dobře. No, já bych řekl, že to pro dnešek stačí. Viděli jsme bitvu, viděli jsme vyhlášenou válku, nastartovali jsme ekonomiku, ještě bychom mohli dobít to město, viď? To bychom zvládli. Jo, to zvládneme. A tenhle díl nazveme první dobité území, nebo ještě uvidím. No začíná nám to pěkně, ale tak to byl Kurland, že jo? Máme tu těžší soupeře. Tak to obsaďte sami. No a je to doma. Takže jo, dobili jsme město. Kurland je zlikvidovaný, máme po válce. Získali jsme nový území a s tím možná i nějaký, jo, určitě nějaký nový příjmy, 800, to je dobrý. A já vám těda děkuji, že jste se koukali, pokud se vám video líbilo, tak nezapomeňte dát palec nahoru a uvidíme se u dalšího videa, asi tak, no, takže děkuji vám a čus.